Před několika málo dny skončila revitalizace zeleně panelových sídlišť v hlučínské části rovniny, která probíhala v několika etapách. Staré stromy se musely pokácet a na jejich místech byly vysázeny nové, mladé. Jsme rádi, že se nám to podařilo, protože opravdu ty zeleně je třeba obnovit a vysadit nové. Dlouho se ale obyvatelé přilehlých bytů z nových stromků neradovali. Již v průběhu revitalizace kontaktovali radnici občané, kteří zaznamenali v blízkosti stromků vandaly, kteří ještě před dokončením prací začali novou zelení ničit. V pátek jsme převzali zhotovenou celou část a o víkendu, a to už teda během stavby, začali nám lidé poškozovat výsadbu, jak stromy, tak keře. A teďkom o víkendu došlo opravdu zase k velkému poškození stromu. Stromy jsou nezvratně poškozené a město musí vysadit nové. Za každý z nich se ale samozřejmě musí znovu zaplatit, což představuje další finanční náklady. Vidíme to tady za náma. Mě strašně mrzí, že tohleto lidé udělají. Za prvé nevím, co člověka k tomu vede. S legrací to absolutně nemá nic společného. A je třeba si uvědomit, že celá ta revitalizace byla provedena z dotačního titulu. Každý ten dotační titul má nějakou udržitelnost. Tady je to 10 let. Město je povinno během 10 let udržovat to, co bylo vysázeno. Bude nás to stát neskutečné peníze. Proto město Hlučín vypsalo finanční odměnu za dopadení pachatele této trestné činnosti. Na základě toho jsme se rozhodli, že kdo dopomůže s usvědčením pachatele, město vypsalo finanční odměnu 5000 korun. Informace mohou občané oznámit na stanovišti policie. Já proto prosím všechny obyvatele domů tohoto sídliště, myslím, že je veliké, ale pokud by kdokoliv, kohokoliv viděl, je to přece nás všech a chceme mít to hezké, tak aby zavolal na městskou policii. A navíc jsme se rozhodli umístit zde mobilní kamery, aby nám to taktéž pomohlo s usvědčením pachatele. Z Hlučína, Radana Doležilová.